Zase se pálilo klesti v lese v červnu 21. červen 2018. Šílenci. Na teorii jesenka. První zastavení Maria Hill. Takhle to končí, když se pálí klest v červnu. A 30 nad nulou, taky větší, teplý. Když se pálilo v zimě, bylo půl metra sněhu, že to ani nehořelo. Teďka vymyšlí ho pálit kurva v červenci ani. Foťák jsem si mohl vzít, to bych měl lepší fotky. I když tady to taky fotí, ale... Vidím, že nic nevidím. Budu dneska jak uzelej. Není viděl ani uzelej duše. Vyhodila kráva louka, no. Tak to teda je dezinformace. No, když se kácí les, lítají třísky. Ovšem, když se pálí klest, tak je z toho vždycky požár.